Máme tady výtvarníka, básníka, herce, Marek Vašut. Dobrý den, ahoj. Já jsem k tomu výčtu vašich profesí zapomněl dodat a milionář. Ano. Čerstvě. Jo, to se mi nějak udělalo. Jak se vám to udělalo? Vyhrál jsem, dneska se tomu říká casting, když jsem byl kluk, tak se tomu říkalo konkurs. Nemělo, on se traduje tady o té roli moderátora v soutěži Chcete být milionářem, že to je taková prokletá role? Ne, proč? No, že tak pan Čech zemřel, že jo? Jo, takhle, no a... tak já taky umřu, to je jasný. No ne, poměrně brzy, že jo? Že snad Šmusler se těžce rozvedl. Já myslím, Martin že, Price, já myslím že šťastně. Jo, šťastně. Já myslím, že šťastně. No dneska, dneska si to možná myslí. Já myslím, Martin že to smyslí. Martin Price skončil na psychiatrii. No a hejma to. Ale, takže jenom jestli se ten nebojte. Ten taky žije, ne? No ten žije, no. No. Tak jsem měl ten pocit, jestli jste neměl strach tu roli přijmout. Ale vůbec ne, samozřejmě. Prostě normální role. Prostě práce, no. Jako každá jiná. Jako každá jiná. Já vždycky říkám, že se nepovažuji za umělce, já se považuji za řemeslníka. Dobrého, poctivého řemeslníka. No my se díváme, když není ohnivý. No vidíte, děkuju vám. Zatím to vypadá, že se lidi dívají, budeme točit další díly a až prostě sledovanost klesne, tak to v tom darwinistickém světě dnešní televize půjde do kopru. No to je krásně řečeno. Pojďme ale k vaší jiný roli, která mě zaujala. Vy jste mediální tváří a patronem manažerské extraligy v boxu. Přesně tak. To znamená co, že manažeři už nevědí, co by roupama a tak dělají box? Ne, to je zajímavá, zajímavá myšlenka, přesně tak. Tam skutečně proti sobě boxují lidi, kteří jsou vysokými manažery, to jsou právníci, to jsou bankéři, to jsou finančníci, to jsou majitelé firem a... Tenhle ten boj čistě obchodní je neuspokojuje. Ještě tu svoji energii potřebují prostě vydat. Víte co? A kdo to nepoznal, tak speciálně pro pražskou kavárnu si myslím, že by to bylo velice, velice, velice výhodný a výborný a poučný pro ně, kdyby se postavili do ringu proti někomu, kdo to umí a teď tomu člověku vidíte v očích, že vás chce praštit a ještě tak, aby vás to bolelo. Co je svět světem, tak marná sláva muže dělal boj. Samozřejmě dneska už je to trošku jinak. Muž dnešní doby bojuje s luxem, s myčkou nádobí. Kdyby to bylo tak málo. Jo, s plínkama a tak. Ale já jsem taky byl. Já jsem byl typický takovej, abych se nefandil dobře, můžete to být takový inťoš, který ležel v knihách. Pražská kavárna. Pražská kavárna. Tehdy se tomu ještě říkalo jenom kavárna před těma 30 lety, kdy se ten film točil, protože já jsem byl nepolíbený boxem. Uh-huh. Taky jsem proti tomu měl jistý předsudky, že to je prostě bezduchý mlácení a tak. Ale když potom jsem začal trénovat, tak v sobě objevíte něco skutečně archetypálního. Protože v tom ringu zjistíte, že nezáleží na tom, kolik jste přečet knih, nezáleží na tom, co všechno víte o světovém malířství, že máte v malíčku prokleté básníky, protože nic z toho vám v tom ringu není platný. No leda, že byste se těma knížkama bránil. No, zatím to pravidla nedovolují. Nedovolují. Nedovolují, no. Je to prostě úžasná, úžasná zkušenost. Skutečně. Tak vy jste si taky dopřál víckrát, že jo? Kromě filmu Pěsti ve tmě, jste ještě hrál v tajný no, olympiádě. Ještě v tajný olympiádě, to bylo přesně 25 let potom, co jsem točil Pěsti ve tmě. V Pěstech ve tmě bylo 25 let a po 25 letech v 50 jsem si ještě zaboxoval v tajný olympiádě, to je italský dvoudílný film, který tady nikdy nešel, který je založený na skutečné události. V roce 1944 si jeden německý velitel zajateckého tábora vymyslel, že si uspořádá v tom zajateckém táboře vlastní olympiádu. Já jsem třeba měl boxovat proti Rusákovi. No a protože jako správný SSák jsem byl čestný chlapec, tak jsem mu noc před zápasem nechal zlámat obě pracky, že jo. A nakonec proti mě boxovalo takový italský tintítko o hlavu menší než já, kterýho jsem tři kola bil jako žito. Ale oni mezi tím, ty chytří Italové, jak budovali, protože si taky museli ten olympijský stadion postavit, samozřejmě. Točili jsme to v Terezíně a tak, tak se jim podařilo udělat tunel a před tím posledním kolem, kdy už teče mu krev celý v obličeji, mu tam říkají 30 našich
pořádku uteklo. A toho tak nakoplo, že vlít do ringu a sejmul mě na první dobrou. Nacista leží na zemi, kamera jde nahoru, the end prostě, fine. Jo, takže pohádka pro dospělé hotová. No, ale pokud vím, ale tak už vám... do ringu teda nevlezu. Ne jo? Ne. Počkejte, ne, ale ještě ne. Jste byl jednou, přece vám tyhle ty boxerské úspěchy, ne jednou před tou tajnou olympiádou, vám boxování vyneslo roli v americkém filmu? Ne, jo. Tam jsem neboxoval. Neboxoval jsem dvakrát pěstivetně a tajná olympiáda tím to skončilo, samozřejmě, protože už jsem starý, už by to bylo směšný a taky nebezpečný. Dneska by mě dala facku a už bych upadl a nevstal bych normálně, že jo. A takže jsem se stal z radostí tváří manažerské extraligy boxu, kde si dávají pod tlamě prostě úspěšní manažeři. A vy se moderujete. Já to moderuju a jsem tváří toho a v televizi jsou jenom reklamy na nevyměknem. Tak box je skutečně to, že nevyměknem. Takže vy tam jako říkáte, T-Mobile právě dal BMW přes hubu? Ne. Užíváme jména. A co je tam taky dobrý? Vybrali jsme na vozík pro jednoho vozíčkáře prostě asi 250 tisíc toho vstupního. Takže to se mi na tom taky moc líbilo, že to je, že to prostě ty lidi vlastně trénujou a ještě přispívají. A co vám můžu říct, je moc pěkný na tom, tam uvidíte skutečně šťabnatý zápas. Ty chlapi to na sebe opravdu vysypou. Takže si tomu dobře rozumím, stojí tam to za to. Pár chlapů zmrzačí, aby se někomu přispělo na vozejk. Přesně tak. To je chválihodná činnost. S tím zmrzačením to není až tak. To není až tak. No, tak zlý, jsem to pochopil, z toho zlý, protože vyprávěl. No, protože ale v dnešní době, pokud rozhodčí vidí, že tam skutečně jeden má velikánskou převahu a mohlo by dojít ke zranění, tak se to prostě ukončí. To je rozdíl proti 30. letům třeba. Tam se ještě boxovalo, dokud ten druhý člověk nepadnul. To, že někomu tekla krev z obličeje, to nebyl žádný důvod, prostě, aby ukončili zápas. Prostě dokud vstal, tak se prostě boxovalo. To už dneska není. No jo, to bylo. To nevím, měkli ty chlapy tehdy ještě. No, to bylo super. Dneska, ale věřte tomu, i dneska to stojí za to ještě. Jo, no, bolí to pořád. Přijdem se podívat. Nicméně další takovou vaší velkou roli byl román pro ženy. To je trošku z jiného soudku, ano. Právě proto si. Jsem chtěl udělat ten takový, ano. Jo, nevyměkném román pro ženy. Tam jediný násilí, kterého jsem se dopustil, myslím, že jsem hodil čínské jídelní hůlky po své milence. To byl největší akt násilí, který jsem se tam teda... No, byl nefér, že jo, proti něžnému pohlaví. No jednoznačně. Ale četl jsem, že vy jste musel udělat svést souboj v uvozovkách s dalšími zájemci o tuhle tu roli. No taky, já jsem zvyklý prostě chodit... Jsem zvyklý chodit na casting, je mi 56 a musím pořád dokazovat, že něco umím. Na koho jste tehdy musel vypráskat? Odnes to Jirka Langmajer. Ale on to potom hrál na divadle. A dneska, co jsem čet, tak dostal teď roli prýmušitou na tělo nějakého svůdníka, hraje majitele Seznamky, takže si to vynáhradí. No, jak jste se cítil v románu pro ženy tam hrát takovýhleho? No, tak já vám to řeknu jednoduše, moji kamarádi říkali, za co si bral peníze, ty vole. Vždyť jsi se choval, jak tě známe furt, jako to opravdu... To je umění, co? Já bych řekl, to je štěstí. Štěstí? Jo. Že hrajete a že i režisér vám uvěřil. Z pekla štěstí 365 nebo z prdele klika česky řečeno. Taky. Ne, strašně, já čím dál tím, čím jsem starší, tak si uvědomuji, jak v tom našem oboru strašně záleží na štěstí. Ale vy jste tak měl štěstí. Já jsem to snad řekl před chvílí dost ale jasně. Ale jak to mám říct ještě? Počkejte, já jsem chtěl to tady říct doložit, ještě, počkejte, jako... statisticky, nebo matematicky, protože když jsme zmiňovali ten film, kde jste hrál druhého asistenta, třetího trenéra, jak jsme říkali, tak tam jste přišel na casting. Tam bylo asi 200 lidí, no. 283 dohledal. No, dobře, a vy jste vyhrál. Ale no, protože jsem jediný aktivně boxoval, nikdo z nich to neznal. Ale jinak tam je to skutečně, tam je neuvěřitelná konkurence. Pokud jste se někdo z vás dostal do LA a čerpali jste tam benzín, nebo vás někdo obsluhoval v restauraci, to jsou všechno herci. A čekají na tu chvíli, kdy řeknou, jo, vás chceme, zahodí tu zástěru, zahodí tu ten šlauch od té pumpy prostě a hraje, že jo. To jsou všechno takzvaný wannabes, jo. Lidi ve službách v LA, to jsou všechno wannabes actors prostě. Co jste tam dělal vy? Já jsem odjížděl do Ameriky ze znalosti angličtiny asi
I love you, thank you, fuck you, Beatles prostě, jo. Nic vícem, nic vícem, nic... V tomhle pořadí? Ne, to pořadí se může... Já jsem neznal angličtinu, já jsem chodil na školu, kde se učila francouzština, takže tam byla nalivárna, strčili mi prostě trichtýř do hlavy v Kalifornii na univerzitě a za ten měsíc a půl jsem musel udělat takzvanýho TEFLA, Test of English as a Foreign Language. No pak jsem chodil teda k Lee Strasbergovi do herecké školy v New Yorku rok, což mimochodem svýho času v 50. letech byla slavná škola a můžu říct, že můj spolužák je Marlon Brando, Marilyn Monroe. Marilyn Monroe prostě, s vámi chodila, no, že? Jako skutečně, ale pravda je taky ta, že v tom roce 90-91 jsem tam chodil, já už dávno nebyla považovaná za jednu z nejlepších. No ale vás vychovali vynikajícího herce, když jste potom hrál ne, já jsem s Anthony Hopkinsem? No ježiš, no vychovali, no mými profesory na DAMU, mezi jinými byl hlavně profesor Buchwaldek, známý komunista, okres na severu třeba, no. Že jo? A Regina Rázlová, taky dcera ministra hospodářství nebo co, tak když přišla do Národního divadla, tak říkal Sovák, měl by se změnit ten nápis. Místo národ sobě by tam mělo být Regině tatínek. Prostě. Ale no, i s takovými profesory jste to dotáhl? Dobré prostě je projít tou školu, aby se na vás ty profesoři nepodepsali až tak moc. No ale DAMU byla ještě oproti Americe naprosto zlatá. U nás oficiálně v 80. letech na DAMU pořád byl socialistický realismus jako něco, co jsme se měli učit, ale v podstatě už to nikdo neučil, nebo ne tím otrockým stylem, kdy v 50. letech skutečně, když hráli národní umělci v Národním divadle, že vám řeknu třeba, já nevím, kdo hrál Pešek, Vodníka v Lucerně, tak mu bylo doporučováno, aby tedy od rána se už jako do té role vžíval. To znamená, ráno se probudím, šáhnu si pod sebe, mám tam mokro. Ne proto, že jsem starý a už mi nefungují, ale že jsem vodník a mám prostě mokrý fráček. Jasně. Vy byste to snad hrál jinak? Jdete do divadla, pořád z vás permanentně kape a vy se takhle na tom nábřeží nahnete před zábradlí, podíváte se na tu Vyšehradskou skálu, kde normálně žijete pod ní, v duchu si spočítáte ty hrnečky, co tam máte s dušima a pak vyjdete do Národního divadla a v tomto duchu se dostanete na jeviště a tam to hrajete. No blbost samozřejmě. Ale teď si představte, v té Americe se tomuhle nikdo nesmál. Teprve tam jsem se setkal s ryzím, krystalickým, kvintesenciálním socialistickým realismem. Tam se tomu nikdo prostě nesmál. Takže já jsem z té školy utíkal, jak jsem mohl, protože na ulicích New Yorku tam bylo divadlo života. Že? Tehdy to byl ještě opravdu ten špinavý, dost nebezpečný New York, který už dneska taky neexistuje. Jestli jste byl někdo v posledních letech v New Yorku, to je Disneyland, to je prostě sterilní město pro turisty. Na Broadway je pěší zóna, to neexistovalo. Já jsem chodil pít s řezníkama na East Side, kdy tam visely prostě půlky prasat, jako a v 5 ráno jsme tam jsou dneska samý kafírny a design shopy a já nevím co všechno, to je dneska je to prostě, to je Disneyland, no. No je pravda, že ale vy jste toho nasáhl v životě hodně, že vy nejste jenom herec. Ano, dobře, no tak jsem se ještě věnoval, prostě napsal jsem knihu básní a dělal jsem, no ale úspěšnou, no ano, no tak to je jako pravda, jako na poezii úspěšnou, když se prodalo skoro 2000 výtisků poezie, no to prostě to je bestseller, že jo. To dneska si dávají ceny za 200-300 kusů prodaných, že jo. Přijde, bylo tam napsáno, že to je poezie? No, ne, jestli tam nebylo jenom vaše jméno. To bylo vevnitř, no ne, tak samozřejmě. Název knihy, samozřejmě, nejsem blázen. Chápu, že spousta lidí si to koupila třeba jenom ze zvědavosti, co ten blbeček z televize napsal, že jo. Nicméně prostě koupili jako v pořádku. Pak jsem dělal taky, já jsem hodně fotil a pak jsem si brzo pořídil dobrý počítač s dobrýma programama. Dělal jsem vlastně takovou hlavně počítačovou grafiku, kdy jsem přetvářel fotky
hodně se mi tak dlouho jsem je prostě destiloval v tom programu, až z toho bylo něco úplně jiného, nebo jsem prostě opravdu skutečně jenom maloval myší, tak jsem taky razil slovo fotobrazy. Dneska to vidím všude, ale ve chvíli to začalo dělat spousta lidí, tím, jak se počítače stávaly dostupnějšíma a i chytrý foťáky, tak dneska to dělá prostě spousta lidí a dobře. Já vím, takže jste podnikal v modě, že jo? A v modě jsme podnikali, no v roce 92 jsem si otevřel butik a z začátku to bylo prostě taky dobrý, že jo? Bylo spousta takových továrniček textilních a pletařských v pohraničí, tak ona tam jezdila a přijela třeba, říkala, podívej se na tenhle krásný svetřík. A opravdu pěkný svetřík, takový jako bílej, pěkná gramáž, všechno, jako to se bude fajn. Tak jsme si to objednali, 50 kusů, za týden nám přišlo 200 kusů, zelený s fialovýma tečkama a na slonice prostě, jo. Takže jako vy to vrátíte, nezaplatíte fakturu, na krámě nemáte nic a první dopis od nich, první upomínka před žalobou pro nesplacení faktury. Prostě dělali jsme to naivně a nadšenecky, protože opravdoví obchodníci v té době prostě vzali Iveco, jeli do Itálie, do prvního outletu, tam to nakoupili, celníkovi dali 500, nezaplatili DPH a nazdar. A ty nás vytěsnili naprosto brutálně. Takže to jste moc postili, no. Takže jsme to, no ale jako nelitujeme toho. Byla to dobrá zkušenost, ale včas jsme skončili, nezahučili jsme do toho. Všichni, ale ty 90. leta to pro vás bylo opravdu divoké, vy jste podnikal dokonce i v reklamě. To bylo pro každýho divoký. V reklamě podnikám do dneška. No ne, já jsem myslel, že tehdy jste ji tvořil, že jste byl jako režíroval jste, nějaký spot jste dělal, že jo? Víme všichni, že dneska podnikáte v reklamě. Točil jsem Becherovku pro mistrovství světa v hokeji, pak ještě nějaký ty, ale teď jsem se k tomu vrátil, představte si, zrovna dnes jsem odevzdával do jedné televize spot, který jsem z poloviny napsal, zrežíroval, ještě jsem ho zprodukoval. Doufám, že dostanete 3 šeky. Ne, je to paušál. Je to paušál. Ale promítne se to tam, ty 3 paušky určitě. Je vidět, že od toho Olivera, od té role v tom románu pro ženy jste se neposunul, že to jako sedí. Oliver nerežíroval, to byl řadový zaměstnanec z reklamní agentury. No, vy v životě jste úspěšnější, to jasný. Zabejt zaměstnancem, znáte to prostě. Osamostatněte se, jestli je tady někdo, kdo se dívá, já dělám už 3 roky, to je vlastně nejzajímavější práce, kterou dělám, jmenuje se to Cesty k úspěchu a my tam mapujeme většinou český podnikatele, který to z nuly začátkem 90. let dotáhli až na miliony, 100 miliony i miliardy a jsou to všechno prostě lidi, kteří si to opravdu vydobili svou poctivou prací a svýma nápadama. V takových pořadech, jako třeba váš, tady sedí prostě komediant, který maximálně někomu dokáže zvednout náladu, ale kdyby svět řídili umělci, tak se do dneška mějeme ve studně, že jo. To sice možná jo, ale když ho řídí... Nějaký věci jakoby... vám taky chodí sem? Taky chodí věci, ale zase, víte co, když vás sleduju v televizi, tak mi doporučíte třeba, kde mám koupit dobrý francouzský víno. Takže můj... Jako, taky to má přínos pro můj život. Výborně, to jsem rád. To rád slyším. Pak teď jste, že ten máte v tom erbu, máte tu modrou růži, to mi taky pomohlo. To už je dávno pryč. No já si to občas... Vy už to potřebujete. No já si to občas pustím na YouTube, abych si připomněl. Ale to nepomůže, nepomůže dívat to. Se na to, ne. Jo, to musím dát. To je hezký výkon, jsem říkal růži modrou. Já jsem přemýšlel, kde seženu tu modrou růži. Pak mi teprve došlo, že mám kupovat něco jiného. Přesně, to je jenom symbol. Je to jenom symbol. No ale tak vás ty reklamy baví, ty děláte je krásně, ne? Jo, reklamy jsou dobrý biznis. Jenom biznis. No to říkáte, že... Ne, třeba s tím vínem si představte, to je ještě krásná věc. Když v reklamě člověk doporučuje skutečně něco, co má rád, no tak to je potom, to je dar od osudu. Protože víno je mléko starců. Říkával pan Horníček. Tak. A já to podepisuju dneska. No to se vás ještě netýká, nejste mladí v zásadě. Dobře, máte tam něco lepšího? Než tohleto? Já jsem vám to nabízel, říkal, ne, já budu před publikem dělat jakože piju vodu. A budeme se bavit o reklamách na francouzské víno. A takže doporučujete to, co máte rád. To platí o vínu i o těch modrých růžích? To je dobrá otázka, další. No ne, jestli jakoby, podle čeho se člověk rozhodne pro tu reklamu, jestli si to musí všechno vyzkoušet na vlastní kůži, protože víno to mě taky bavilo. To jste propil, no, předpokládám. To věřím.
Že jo? To jste, předpokládám, jste dostal vzorky. Myslíte ten to... honorář, že bych, ne, to víno, že bych že profil, dostal... ne, to už bych měl dneska umělou ledvinu. To byl dobrý honorář. Byl. No ne, ale já jsem předpokládal, že řeknete, víte co, já si to musím vyzkoušet, jakožto herec, přineste mi vzorek, já ochutnám to víno, ne, to mohu doporučovat. Ne, prosím ne? vás, to bych od vás nečekal, takovouhle otázku. To je stejný, jako byste mi, třeba mě se sem nepozval, protože jsem v těch v doktorech zpočátku jsem byl hrubián. No to já to přece víme, ale to je přece herectví, pane dětku. No tak dobře, já myslím, to je jako, já bych víno všichni vědí, že jsme herci. No to jo, ale já bych se snažil vysvětlit té produkci, že to musím ochutnat, abych věděl, jaký to je. Že? No tak určitě, to, až dostanete nabídku, určitě to udělejte. No víte co, asi já ji nedostanu. To nikdy nevíte. Ale zase mám tu výhodu, že můžu moralizovat, on dělá reklamy. A to můžu i já. Ne, jo, vlastně taky můžete. Tu jste neměl brát, pane Větku, prosím vás, ne. Ne. Tak víte, s tímhle jménem mi bylo dokonalý, kdybyste dělal nějaký omlazovací krémy, že? Nabízeli mi zatím jenom důchodové připojištění. Ale prej to ještě nemám v psychtě. Takže no, budu muset počkat. No, nevadí. A tak v cichtě to být nemusí, že jo? Můj přítel Bolek Polívka říká, já jsem stále mlád. Akorát to na mě v poslední době přestává být vidět. Jsem rád, že to jsem na tom s panem Polívkou dost podobně. Já vám poděkuju. Pan Marek Vašu. Jasně. Pan Dědek. Děkuju. We'll be right back.